Poverlo. Oh! Ale, dobrý den. Ale krásný, dobrý den. Dobrý den. Posaďte se hezky u nás, drahoušku. Pardon, hned jsem u vás. Ano. Tak co, nepálím? Nehoří vám ta hlavinka ještě? Báj. Ano, já vím, říká se to. Madame, na straně 12 úžasná bublanina, skvělá. Vřele doporučuji. Tak, drahoušku, co pak? Jak pak to budete chtít? No, něco s vlasama bys. S vláškama, ano, tak ty vaše vlasy, pokud vidím, ty nešeptají, ty hulákají. Ty živou, jak jsou zničení a vyžadují nějakou péč. Ano. Takže s vláskama, tak to není problém. Ne, to není problém. Ježíš, to je pleť, to je strašné. To není pleť, to je mi měsíční kraj. Tam už tady chybí jenom Apollo 11 a aby tady poskakoval Američa. To není problém, to u nás všechno, drahušku, krásně vyžehlíme. Jsem ráda. My uděláme hezkou holku i z mongolského pastevce. Já jsem tady totiž takový designerský mák. No, takže dáme nejdřív pláštěnčičku, abychom to nezasvinili, ty hadřičky. Včera jsem slyšel krásnou věc. Víte, proč chlapi nemají celulitídu? Protože je to pěkně hnusný. Takže dáme pláštěnčičku. No. Tak, no, to bychom měli. Kdo vás poslal mimochodem? Můj přítel. Přítel, jak pak se jmenuje? Znám ho, chodí sem? Jiří Koloušek. Jiříček. Rozkošný chlapec. Ano. Teda, že pořád běhá za ženskýma. Prosím. Vášní děvče jenom o vás. No, můžete být taky ne. Hopla, popa. Ale... S tím bych si taky dala říct. To nepůjde, bohužel, je zadán. Ten je totiž můj. Taky Koloušek. To jsem netušila. Taky Koloušek, pardon, taky Koloušek. Pardon, ovšem ne příjmením, ale pouze jaksi zeledem Koloušek. Rozkošný chlapec, rozkošný. Zrovna včera jsem byl takhle doma, chodil jsem tak volně, no byl jsem nahý. Mažu se takhle olejem před zrcadlem. Ale děte. A najednou... Říkám, co blbneš, to jsem přece já. A pak jsem si lehl do vany a přiběhl Koloušek, takhle cupitel s kávou lžičkou, ťap, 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 nabral vodu a ťap, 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 zase pryč. Říkám, co dělá mrška? Zase přišel s tou lžičkou a ťap, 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 zase nabrala, ťap, ťap, ťap. Říká, co pak to děláš, brouku? A on, ale hoří nám kuchyni, ťap, ťap, ťap. Rozkošný mládenec. Ano. Já si myslím, že bude dobré, madam, když tady uděláme pleťovou masku, máme na absolutní novinku. No, víte... Jmenuje se to Matahari. Já bych si teda... Vy máte konkrétní představičku? Ano, já bych si představovala, pokud to teda není moc neskromné, něco takového. Co, něco takového? To není neskromné, to je nemožné. To bychom museli začít tady někde zezadu. Pane, to byl vtip. No. To byl vtip. Budete vypadat mnohem líp. Tak jo, já to teda nechám na vás. Garantuji, že vás absolutně nikdo nepozná. Drahušku, to bude úžasné. Tak pracujte, pane. Ivo Škočka. Kočka? Škočka, Ivo Škočka. Ale můžete mi říkat čič. Děvče, nehoří nám ta hlavička, je to všechno v pořádku? Je, tak to jsme velmi rádi. Novinka Matahari, je to nová pleťová maška, ta vám to vyžehlí, jako kdybyste měla pod ofinkou klíček od rybiček. Krásně vytáhne, no. Tak. Tak to takže... se těším, pane Škočka. Dáme tamponky, děvče, pardon, nejdřív tamponky, ne, dáme vlásky nahoru, ano. Abychom to nezašvinili. Tak, já s dovolením takhle ty chudinky zvednu. Až. Je to tak. Tamponky prosím přidržet na očičkách, pardon, jeden mi upadl. Nevadí, mám ještě druhý. Všechno v pořádku? Zatím ano. Zatím ano. Tak jdem na to. Dáme masku Matahari. Už se těším. Pardon, já jsem si zapomněl vzít ochranné pomůcky. To by mě mistr dal. No, mistr, já jsem byl mistr, takže mě to je úplně jedno. To je takových 5 prezervativů na ruce. Umová rukavice. Takže, drahoušku, připravená? Ano, ano. Jdeme na to. Copak? To pálí, to pálí, to víš, to pálí, když jako se otevírají ty pory. Já, co se mě otevírá, ale to strašně bolí! No tak,
Pro krásu musí člověk něco vytrpět. No já nechci trpět, Koloušku, já tě zabiju. No ale hlavně ta spokojenost doma, manžel tomu jde v sedmém nebi. Ne, pro manžela bych to nedělala. No jo, tak pro starého to jsou vyhozený prachy, že jo? No z něho už nic neteče, už mám všechno já, že jo? Jako takhle, jo. No jediný, co pro mě ještě udělal, že si našel druhou práci, manžel, yes, že jo? No ale co pak mi to stačí? No nestačí, že jo? No jo, ale to je teda, to je takový přízemní chlápek, furt jenom pivo a fotbal a pivo. Ale aby vypral a vyžehlil a záclony pověsil, to mu musím říkat nejméně dvakrát, že jo? No. A smrdí, pane. Smrdí a normálně furt chce ještě aj to, no 2 roky po svatbě, no není to nechutné? To je hnus. No ještě, děvče, to je odpor. Ještě, že mám toho Kolouška, Koloušku. No a teď ještě něco s těmi vlásky. To taky bude tak bolet. No nevím, možná ještě víc. Já tady mám totiž rychle kulmu. To budou lokny, co by do. To budu mít rychle krásný vlasy, jo? O tom nepochybuji, drahoušku. Vidíš, drahoušku? Co to je? Co by to bylo, kyselina? Kyselina? Ano. Proč kyselina? Proč kyselina? No, Kájo. To je překvápko, co? Kájo, já ti dám Kájo pro starýho navyhazovat prachy. No, se podívej. Ten tvůj Koloušek totiž. Když jsi mu sehnala druhou práci, tak zvedl telefon, zavolal mi, my jsme to u piva hezky rozebrali, víš. Tak jsme tak nějak koumali, jak se ti pomstít, ty hyeno. Až jsme na to přišli. No, já jsem ti sehnal 2 práce, nemusíš bulet. Přes zimu budeš dělat laterně magice, tam se dělá jenom v noci. A přes léto budeš jezdit na pouti jako atrakce v domu hrůzy. Teďko mazej domů, k dětem do pokoje nelez, když tak jenom s igelitkou na hlavě. Já bych nedal, aby se počurávali do 16. A my jdem s Kolouškem na pivo a pak na fotbal. Papa!